Ale dneska teda ty seš jako v plném zapojení jako pracovně, dokonce někdy jsi to i přehnal, nedávno jsem koukal, že jsi měl z toho i problémy, protože už si toho dělal moc. No ale to už je pár let, teďka se snažím to jako rozprostřit. Hraješ a sportuješ ještě, který sporty děláš? No, sport mě moc baví, to jsem teda sportoval celý život a teďka nejradši jezdím na lyžích, plavu, ale pozor, jezdím na kole. Když řekneš na lyžích, tak to jsou trochu jiný lyže, že jo? No to je lyže, který se říká monosky, to je taková skořepina přímo na tělo. Jako kdyby si člověk oblíknul přeskáč, do ní se zapnul a pod tím přeskáčem je... My tady máme nějaký fotky, to jsou kola tam jezdí zase. Na kolo, A pod tou skořepinou je vlastně jakoby teleskop, pružina, kde je jenom jedna sjezdová lyže. Aha. Takže na ní jakoby balancuju a mám v rukou takzvaný stabilizátory, což jsou krátký francouzský hůlky, kdybych to připodobnil, a na nich jsou lyžičky malý. A s těma si jakoby udržuje balans. Si děláš balans. Pak kolo teda? Kolo, no na vodě se taky dá jezdit. Na vodě? No ne, tak v podstatě ty máš v létě i v zimě sportovní program. Je to tak, a ten sport miluju, to je pravda. Jo, a jsi takový ten, co si měří ty výsledky? To ne. Kolo máš taky speciální? No to je takový speciální kolo, to bohužel nemám, to mám jenom půjčený. Jo, jak to? No mám jako jiný, ale to má taky svoje klady a zase se dá rychle zbalit a vyrazit s ním. Vodu taky miluju. No ne, tak ty seš ohromně aktivní ve všech sportech, čili ty bys měl být firmama placený za to, že prozkoumáváš ty možnosti, jak dělat ty sporty alternativně, že jo? Ale možná, ale v každém případě nebylo to úplně běžný začátkem 90. let. A musím říct, že když najednou jsme se poprvé dostali na ty lyže třeba, když to vezmu jako příklad, tak to bylo taková osvěta, nebo jak to říct, protože nikdo to neznal. No, to znamená, že museli přesvědčit i ty vlekaře, že teda jim nekazíme kšeft, i lidi ve frontě, že teda je nepředbíháme, ale že se třeba tím turniketem jako nedostaneme, že musíme okolo. To byly výrazný jako hlasy proti tomu, aby jsme to objeli. Nicméně... Víš proč? Protože my tady jsme zvyklí na pořádek. No to jo. A to všude. V Rakousku. Jo. A to platí i pro raněný, dá se. No. V Rakousku si s ním poradili tak, že mě nedovolili to obejít, ale musel jsem do toho turniketu. Já jsem říkal, že se tam zakousnu, jako že se to zasekne. Zaseklo se to, oni z toho hroznou paniku, prostě katastrofe, a začali mi rvát 4 lidi, každý za jinou končetinu, že mi z toho vytáhnou. Že mi tam ale... No proto jsme se od Rakouska oddělili taky, ale... To jsme věděli, oni jsou nesnesitelní. No ne, tak ono těch věcí, myslím, ty to můžeš docela dobře zhodnotit, tak já myslím, že v tomhle ohledu se to přece jenom zlepšilo, ne? To se výrazně zlepšilo a speciálně, když to vezmu těch lyží, kamkoliv teď přijedu, ať už je to Šumava, Krkonoše, Jeseníky, tak vlastně lidi s tím jakoby počítají, jsou to zvyklí, dokonce se vítáme, protože se už s těma vlekařima třeba známe a není problém jet na kotvě, na pomně, na sedačkový lanovce. Není problém. Ne, tak ale je pravda, že ta hra je taky zajímavá v tom, že tam hraješ vlastně takovou trošku jinou postavu, bych řekl, než je u tebe zvykem. Hraju Ištvána, takovýho pacholka, trošku. Pacholka, který zbohatný ani neví jak. No, to mě zaujalo právě. A to je pozoruhodný, skoro je takový mafián, ale potom o to rychle přijde zase. Já vím, ale druhá pravda je, ty jsi nehrál jenom samý charakter, jsi hrál taky Richarda III, že jo? Přesně tak, Richarda III v divadle v Celetní s Kašparama. Jsme hráli dlouho, skoro 11 let. Takže oni ti dávají i ty negativní role, víš? Jo. No a máš na to nějakou svoji metodu, tak ty musíš pracovat s tím, že ty tvoje možnosti jsou trošku jiný. Tak jsi závislý pak hodně na režisérovi, nebo si to tak jako... Takhle to vlastně už jako neprožívám, nebo nevnímám, protože se snažíme najít cestu k tomu, nebo je tam třeba důvod, proč by to klidně mohla být ta postava, například Richard, nebo i tady se to hodí, tady to režisér Patrick Hartl vlastně zakomponoval už do toho scénáře. A když teda jsme třeba, když jsi zmínil toho Richarda III. Shakespeareva, tak on se dá hrát s tím, že má na zádech molitanový hrb a my jsme si řekli, proč by nemohl sedět na vozíku, což pro současnou dobu je mnohem aktuálnější, jakoby typ, je toho třetího vzadu, vlastně outsidera té rodiny, Yorku, kdy jeden brácha je už král, druhý si na ten trůn myslí a třetí je ten Richard. Tak vlastně proč ho takhle nehrát? Říkali jsme si, že meč v ruce udržím, na koni sedět můžu a umím, nebo je tam stejně věšeli vlastně, respektive přenášeli jeřábem, takže vlastně nemáme s tím problém. A v tu chvíli to mě hrozně baví, hledáme vlastně jenom život té postavy nebo prostředky, který použijeme. Že to není žádný problém. Tak druhá pravda je, že Ono je to taky věc vývoje doby. Dřív nevzali herce taky, protože byl malý jenom. To stačilo, že říkali, že je malé a tak dále. Občas najdete. Ale vy v současné době pracujete pro naše ministerstvo obrany? Ne. Já v současné době pracuji na různé kontrakty, a to pro NATO, anebo pro americké ministerstvo obrany, vtipně. A kontrakty, to znamená zhruba? To jsou projekty. Ty projekty jsou dlouhodobé, to znamená, že pracujeme, já nevím, třeba ten projekt s těmi Američany je už dvouletý. Ne, ale já myslím, jako, co se jako... Jako peněz. Co se kšeftuje, ne peněz, ale co jako? Ne, tak vy jako člověk, který se tomu věnuje kolik let? Jako armádám a zbraním? Prakticky jako celou svou kariéru. No. Celou svou kariéru. No tak vy to musíte znát trošku, nebo mít na to trošku jiný pohled, že jo? A oni mluví o zbraní, kdo jim dodá, ty to hned dementujou zase a tak dále, tak to vy se doma asi smějete, ne? Občas si říkám, co ty lidi hulej, když to tak jako říkají do té televize. Že to je nesmysl. Že to je úplně nesmysl, no. Jako, a pak vylezou ty politici a o tom tak jako krásně mluví, jak to vlastně všechno vypadá. Prosím vás, a tohle je třeba pro mě problém. Politici a armáda. Jo. Politici jsou lidi, kteří většinou, tak když něčemu rozumějí, tak po všechně, ale té armádě, zbrojním systému, tomu ani rozumět nemůžou, to je nadlidský. Oni spíš nechtějí. Jo? No nebo to není jednoduché se to naučit za chvíli, nebo ale máte poradce, on vám poradí. Ale teď spousta těch politiků to jsou prostě lidi, kteří mají nějakou základní vojenskou službu, že jo? Vy byste třeba mohli dělat bezpečnostního poradce. Já mám modrou knížku. No ale hrál jste v Černých baronech. Jo, ale hrál jsem v Černých baronech. No, to je kvalifikace. A ne, to já jsem hrál několik komunistických pohraničníků. No tak... Čili já bych dokonce mohl pracovat i v Koreji. Se potom domluvíme, třeba uděláme nějaký projekt. Nějaký projekt, no. Ale, no ne, a tak vysvětlovat tomu politikovi to ani jako do větší hloubky nejde, ale oni pak rozhodují často o nasazení armády, že jo? Právě. No. Ale oni by měli mít tým poradců, který by měl být schopen jim to jako laikům vysvětlit. No. A ten tým poradců oni většinou nemají. Nemají, no. Bohužel teda i já jsem přišla, že jo, Soukupová přišla do toho parlamentu a říká, tak já vám to tady všechno poradím. A bylo mi řečeno, že buď tam musím počkat, až nějaká sekretářka otěhotní. Tak jsem tam chvilku stala. Což je tam nemožný v tom prostředí. To tam už nikdo nedokáže letat. Přesně tak. To nemají ve volebním programu, čili to nedělají. A nebo že teda vlastně na ty experty nejsou peníze, takže jim to dělají studenti, bakalářský studenti z Univerzity Karlovy. No jak mám dělat, že tam nejsem? No protože to byl test, kde teda jedna z možností byla, budete americkým hrdinou a sám zkuste teda porazit ty teroristy, který vás právě zajali. Druhá možnost byla, znáte chvat Trumpa a já nevím, co použijete ho. A třetí možnost byla, schovejte se pod stůl, takže vylučovací metodou. No prosím vás, a vy prý taky učíte, jak se mají chovat na sociálních sítích? To taky učím, no. Jako co mají psát na Facebook a na Google+. Jako aby tam nenapsal, včera jsme koupili nádherný MX6 s jadernýma hlavicema, máme jich 30. To tam klidně napsat může, že jo, protože to je veřejná informace, to se jako normálně, to se koupí katalog a tam je v katalogu je napsáno, kdo má jaký zbraně. To jako, jo. No. A je to pravdivý ten katalog? Asi ne? Jo, docela jo. No jak to můžete vědět, vy to kontrolujete? No občas jo, protože ty katalogy samozřejmě máme jako analytici k dispozici, když teda, oni jsou strašně drahý, ale když je bohatý klient, tak nám takhle dá ten katalog a řekne, tak to zjistí, jako jestli to je správně. No a většina vlád deklaruje, co má za výzbroj. Samozřejmě některé věci se nedeklarují, ale kolik má kdo tanku, tak koho to teď zajímá, jako, to prostě vidí skoro všichni. Jo. No, to vygooglíte. To vygooglím? No. Mohla byste mi pomoct, co bych tam měl zadat, abych to vygooglil? No, třeba počet tanků a teď jméno té země. Dám počet tanků Česko, ale tam dostanu ty oficiální údaje, který Českou, a mě by zajímalo, co je v tom katalogu, jestli se to liší podle od toho. Já bych tipnul, že veřejně uvádějí trošku míň, anebo naopak víc, aby strašili. Ne, tak na to existují určitý smlouvy, že my třeba nemůžeme překročit určitý počet těchto zbraní a tak dále, takže to. Otázka není počet, kolik toho máme, ale otázka je, kolik toho funguje. Jo, takhle. Čili vy můžete mít tanků, jak naděláno, a pak jeden sotva vyjede. Jo, to je, ale to mě nikdy nenapadlo. Doteďka mě představu, když hlásej, že mají 3000 tanků, tak mě nenapadlo, že 2900 jsou třeba nepojízdný. No. A když do toho nemají pohonný hmoty, že jo, tak nevěde ani ty dva. Ani ty dva. No. Čili oni mají 100 letadel, ale žádný nemá křídla. Přesně tak. A nebo vrtule. Jo, tak to je ale zábavný. No. A to oni si zjišťují o sobě, ale ne, jak jsou na tom ty jednotlivé armády a tak. No to právě, že je problém, takže oni si to zjišťují, že samozřejmě ty rozvědky asi tyhle ty informace mají, ale my tak jako různě v rámci NATO třeba nebo Evropské unie, tak máme tendenci se tak jako plácat po těch ramenou, že to jako všechno máme a že prostě ty schopnosti všechny, jako že jsou úžasné a že prakticky za 2 hodiny ta jednotka rychlého nasazení prostě bude někde. Vy to říkáte tak jako trošku s nadhledem, že se tak... Prosím vás, jak jsme na tom podle vás? NATO. No teď dost špatně. Jestliže... Mluvte jenom o funkčních zbraních. Ne, tak vemte si to, když uvedu příklad, jo. Krize na Ukrajině. A teď byl teda samozřejmě summit NATO, že jo, a teď jsou ty různé deklarace a tak dále, a tak dále. No a reakce NATO na celou tu věc, která se děje na Ukrajině, byla, no tak my vlastně dáme dohromady jednotku rychlého nasazení o síle 4000 mužů a žen, které pošleme, nebo my je vlastně nepošleme. Oni budou připraveni být posláni někam do Baltu. Ano. No a Rusko má v současné době 800 000 vojáků a 2 miliony rezerv. Takže tak na tom NATO je. Já tohle nechám vystřihnout až. Já bych neradšel sedět za vlastní zradu, ale... To jsou veřejně dostupné informace. Jo, já si dám Rusko, počet vojáků, rezervy, ale... Google. No dobře, ale tak počkejte, že mají ty rezervy a tak dále, tak na druhou stranu stav pěchoty nemusí být tak důležitý, když máte technologickou převahu, ne? No, to samozřejmě. No, tak jak jsme na tom? Řekněte něco optimistického, nebo toho necháme už tady. Asi toho necháme. No ne, tak technologicky asi má na to docela převahu, ne? Spojené státy mají technologickou převahu. Spojené státy. Nad NATem. Nad NATem. Takže jsme se mohli dohodnout s Ruskem, že s Američanama skoncujeme. Nevím, možná ty kilometry to bude bližší. Jo. No ne, ale tak ta technologie je důležitá, že jo? Tak no to samozřejmě. Zbrojní systémy na tom dneska stojí, na kolik jsou... technologie, my jsme obecně udělali ohromnou chybu v 90. letech, kdy všichni říkají, nakupovat ty letadla, ty technologie a prostě budeme digitalizovat to bojiště a vyměníme ty telefony za ty iPody a tak dále. No a tak potom nakoupíte technologii, která je strašně drahá. No ale už vám nezbydou peníze, abyste vycvičili personál, abyste ty technologie integrovali, protože samozřejmě ten iPod potřebujete do něčeho píchnout. Aby... No, nebo si pouštět muziku bez ničeho, no, což je teda... tak, což vám na tom bitevním poli není. Na bitevním jako úplně... poli je to jako blbý se v zákopu. Takový divný, takový blbý, no. A vedle sedí ten protivník. Teď on, když to nemá, on má zastřelí ze steku, že to nemůže poslouchat. Závistivý, máš iPoda, bang, no. No, přesně tak. Jo, takže my jsme udělali takovéhle chyby, no. Teď ale máme... to není jenom samozřejmě Česká republika, tohleto úplně původně ten push byl od Američanů, kteří vlastně v té době do toho začali lít neuvěřitelné peníze. Ale úplně se zapomnělo na to, že teda ten lidský faktor a to, že když někomu dám technologii a nezměním přitom ten proces, když on prostě i s tou novou technologií bude ten most dobývat úplně stejně, takže to vlastně nikomu nepomůže, že se nic nezrychlí. Že pokud nezměníme tu strukturu, ve které ty vojáci pracují, tak to prostě je úplně k ničemu. No a na druhou stranu my máme ale vojáky v Afganistánu, že máme. Tam získávají zkušenosti, které jsou asi cenné. A ty musí být vycvičený dobře, ne? Tyhle naše jednotky jsou elitní skutečně a mám potvrzeno teda od amerických partnerů, že s nimi rádi spolupracují. A že to... No tak oni by měli přijet a pak cvičit další, ne? No, když oni nemají čas, oni je málo, že jo, tak prakticky ty turnusy otáčejí furt. Jo, takhle, to je jeden autobus vojáků, co jezdí všude možně. Letadlo, autobus se tam blbě jezdí do toho Afganistánu. Autobus by někam třeba do Afganistánu jel hodně dlouho. Tak. Takže jedno letadlo a to vždycky přelítne. No tak my potřebujeme, no tak jak se to dělá, aby těch vojáků elitních bylo víc? Třeba Britové mají takové elitní jednotky, že jo? No, ale... A to cvičení těch jednotek by mě zajímalo. Je to opravdu jako tvrdý? Je to fakt drsný. Jo, vy jste to viděla někdy? Já jsem ukazoval... Bacha, rozvědčík. Už zase. Dělá ženy na záchod. To je to vynášení těch informací. No, teď šla vynést informace. A vím, kam je dá. Přesně tak. Až bude venku stát. Ne, spletla se, hledá to. Ta mrtvá schránka je jinde, než si myslela. No ne, ale třeba by se to viděla, třeba britských, ty SAS, nebo jak se to jmenuje takový. SAS, no. Mě tam samozřejmě nevezmou, že jo, protože já jsem civila a ten terén není úplně teda na boty z podpadky, jo. Jo. Takže, ale mluvila jsem s nima a ty kluci potvrdili prostě přesně to, co dělá. Ten trénink je samozřejmě nejenom teda fyzicky náročný, ale je hlavně i psychicky náročný. To znamená, mluvíme o nějaký spánkové deprivaci a takovýhle věci. Že dostanou opravdu zahulit pořádně. No. No a vy jste neuvažila o tom, že byste vstoupila do armády? Mě už by tam asi nevzali. Jak to? Já už jsem stará. Už jste stará, no. A hlavně, já nevím, já bych asi se nedoplazila ani do prvního pankejtu. No, že byste jenom velela. To by se mi taky líbilo, no, ale to prý takhle nejde. To nejde. No a prosím vás, vy prý ráda sportujete a co mě zaujalo, že teďko jako poslední takový objev jste si dala to cvičení u tyče, jo? No, to je pravda. Já si to teda nedávám do CVčka, protože by to jako dodalo úplně jinou dimenzi tomu. No to bych nedoporučoval. Do toho CVčka dávat, jako si doma jste si dala tyč nebo chodíte někam tyč? Mně se to domů právě že nevejde. Teď se vám domů nevejde? Teď se mi domů nevejde, protože tam potřebujete jakoby strašně moc prostoru okolo toho, že jo? Protože člověk se tam jako na to sápe a různě se na tom točí, že jo? A no, tak. Ale jak jste na to přišla, že byste si dala tyčku takhle jako? Já jsem to objevila, když jsem bydlela v Londýně, tak v jednu dobu to byla ohromná moda, prostě přišlo to z New Yorku. No to já pamatuju, to jsme všichni sledovali, No, přesně tak. Všichni ty manažerky prostě, jakože to je skvělý, jakože workout a že posilování a tak dále, že jo, tak jsem se teda zapsala do kurzu a volala jsem to rodičům. A říkám, maminko, tak zapsala jsem si úplně skvělý kurz. A moje maminka tak schovivě říkala, holčičko, teď ty už máš těch akademických titulů, teď z tebe bude úplnej debil. A já jsem říkám, mámo, ale to je něco úplně jiného, to je jako sport a ona, teď se zabiješ, teď se znáš, že jo. A říkám, mámo, já jsem se zapsala jako do kurzu tance u tyče. Tam úplně hrobový ticho na druhém konci toho telefonu a maminka říká, řekni si to tatínkovi sama. No to chápu. No ne, ale je to ten tanec u tyče, jak ho tak všichni nějak známe? Ale no ne, jako není to tak, že by prostě Soukupová sundala kvádro a večer si šla stoupnout do Darlinku tam někam jako do klubu, jo. To ne. To ne. No a dáte si muziku. No jako takhle, to jsou potom už jako to už je vyšší dívčí, že jo. Já jsem ráda, že se tam na to vyškrábu. No, tak ono se lítá kolem. Ono se lítá, to chce, ale jako chce to ohromnou sílu, že jo? Já mám úžasnou paní slečnu instruktorku a tam těm holčinám všem je 20, že jo? Tak já tam přijdu, že jo? A oni na mě všichni dobrý den. Tak jsem poznala, jako, že to není asi úplně jako na moje věková skupina. A pak musím vysvětlit teda té instruktorce, že takhle ladně to jako rozhodně nedám, protože tam na tu tyč nahoru tahám o 15 kilo, 15 let víc než ona, oni, že jo? No. A ono je to, a tyč máte stejnou s těma holkama? Mám stejnou. Já ji mám pevnic ukotvenou. Cože máte? Pevnic ukotvenou, abych ji nevyšroubovala. Pevně ukotvenou, no. Tak aby jako ze stropem to nehlo nebo něco, když se člověk rozjede, že jo? Přesně tak. Tak abyste to nerozkmitla nějak. No a vy teda, když třeba si takhle teď vyjedete na nějaké jednání, tak si večer jdete k tyči na chvíli? No to oni nejsou bohužel na to takhle ty hotelový... Jo, v těch hotelech to není, tělocvičny vybavený. A to myslím, že perspektivně budou tyče v koupelnách. To si taky myslím, no, že by bylo dobrý. No, mně by se taky líbilo, aby to teda dali, když občas takhle jezdíme, tak na těch vojenských posádkových ubytovnách, no, tam si myslím, že by to bylo taky super. Oni tam mají vždycky tělocvičně, ale třeba tohle tam chtějí. Jo, tam ale hrozí u poslance, že se do tyče zaplete a nebude se umět rozplíst, takže... A prosím vás, ještě mě řekněte, tady jste vysvětlovala tady s tím partnerem, že on pak, já to proto mám určitý pochopení, protože já bych taky možná cítil tíseň takovou. Taky byste se mě bál? Neříkám bál vyloženě, ale člověk si pak říká, že tak armáda, zbraně, večer, pořád hlavně s chlapama. Hlavně s chlapama, ne? No tak je to, člověk si pak říká, tak co já jsem pro ní jako záč, jo, nic zácnýho nejsem, teď tam si jenom s vejložkama, a to já zapomněl, no to je takový úděl armády, že jo. A tak já stejně musím hledat jako někoho mimo tu armádu, že jo, říkám, že si nosím práci domů. Já vím, ale on se pak taky může trošku bát a může se bát i toho okolí kolem vás, že jo, že můžete být středem zájmu výzvědných služeb nebo konkurenčních nějakých zájmů a tak vy jste trošku jako nálož. No to jo, o tom není žádná polemika, že jo? A ještě jste blondýna, že jo? No. Jak na to reagují tak, když přijde někam na generální štáb a vejdete tam teda kromě toho blba, co si objednával kafe, tak a řeknou, přijde expertka tady, paní Kristina, postečná Kristina, teď tam vejdete, tak jako, to musí být zvláštní antré, ne? Je to divný, no, je to občas jako když teda nevědí. Dokonce se mi stalo, že přijela jsem, a to je před lety, na jednu konferenci odbornou, teda vojenskou, že jo, a teď jsem tam přišla, no, tam skoro nikdo neznal, že jo, tak jsem tak jako se pohybovala to. A pak až po letech mi řekli chlapi, že chodili a byla šuškanda, ty vole, kdo pozval Vindulu Svobodovou? No ale... Když vy děláte třeba ty jednání, tak třeba s českýma firmama nebo s českou armádou, tak určitě platí nějaký takový obecný recepty. Jako obchod v Česku asi bude jiný než v Americe, ne? No to rozhodně. Že jo? Tak čím se to liší třeba? V Americe tam suverénně ne. Vůbec jako přístupem k věci, samozřejmě ten obchod s těma Američanama je teda úplně, tam je problém ten, že vůbec všechny ty zbrojní techniky podléhají strašně složitý legislativě. Jo. Takže ten biznis jako takovej se tam vede velmi, velmi špatně. Ale myslím to jednání a tak, že jo? Jo, takhle ten přístup těch mužů. Ten Američan, hello, hi, how are you, a už to je... A to jednání, oni jsou tam na ty ženský víc zvyklí. Jo, takže už mě berou jako, a hlavně si vůbec nic nedovolej, že jo, protože prostě tam oni se bojí toho, že když... Jo, tady nejdřív jsou celý zapšklí a pak útočí, že jo? No, tak nějak, co? No, občas. No tak jak je, a tady jsou malinko stydliví, ne? Tak ze začátku oni jako nevidí úplně, jako kam mě mají zařadit, jo, jestli teda jako, jako jestli teda ta expertka, co je tady ten civil, co nám do toho bude kecat, a jako odkud ona vůbec jako přišla a tak. No a potom teda... Párkrát se mi stalo, že ve 3 ráno mě přišla SMS-ka, jakože kotě přijeď a tak. Kotě přijeď, jo. Který generál to poslal? Byl náměstek. To byl Jste jednali celý a pak přijeď kotě. A co jste mu odpověděla? No nic, já jsem na to koukala, jak... Já jsem byla v šoku, že jo? To bych na něj šel zabušit, co si to dovoluje. No to bych ale přijela, že jo, to bych nemohla. No já bych může, co ti stalo to nejhorší, co tě mohlo potkat, přijela se. No ale ty Češi, ty vojenský papaláši a to, tak oni jsou asi méně suverénní než takový ty americký, britský, ne? Je to jiná kultura. Jo. Já bych asi to takhle úplně nesrovnávala, jestli to je o suverenitě, je to hodně o individualitě spíš, než no, jsou zdvořilí ty český... Jo, určitě, jako o tom žádná. To prostě záleží na tom samozřejmě, jestli co má ten člověk za sebou, že jo? Jestli vycestoval ven a tak dále. Jde i o to, že já sama mám úplně jiné přemýšlení než Češi. Protože, prosím vás, jak to? No tak moje veškeré vysokoškolské vzdělání je zvenku. Takže já přemýšlím o těch problémech úplně jinak, než by přemýšlel... No například, dejte mi příklad, jak o něčem přemýšlíte třeba vy teda. Já si to porovnám s tím, jak o tom přemýšlím já, který má jenom velmi základní český vzdělání. A ještě komunistický, čili bez vzdělání. Tak to je super, se takhle bavíme. Neschválně, jak o něčem třeba přemýšlíte. Pokud teda budu mluvit speciálně o tom mým sektoru, samozřejmě, do kterého vy nespadáte, nebo pokud se nespomenete na ty Černí barony, tak obrovský rozdíl v přístupu k věci je, že Angličan nebo Američan, když se podívá na nějaký problém, tak ho začne řešit a řekne si, to je super, já ho vyřeším prostě takhle. Bohužel, a to nejsou jenom teda Češi, ta střední a východní Evropa to řeší, no tohle to vlastně jako nemůžeme udělat, protože my jako tady ten proces nám úplně jako nekoresponduje. Jo, plno argumentů, proč to nejde. No, to znám naspamět. Ta legislativa, že jo, a ty procesy. To nejde, tyjo. Tyjo, jako my úplně nevíme, jak to dopadne, je to velký risk. Ale ona říká, že tohle, co nejde, viď? Nejde, no. Ten to hned potvrdí. No, přesně tak, no. A dělá ještě to tady, jako. Tady to rozhoduju já, čili to vůbec ne. Přesně. Paní, to sem chodíte s nějakým úplně divnýma názorem. Jo. No ale tak, když si vyděláte takovouhle analýzu, jako, tak to přičítáte tomu, že jste byla vzdělávaná tím anglosaským způsobem. Asi jo. I když jako taky se občas přistihnou, když jakože teda ten proces, že mě něco zabraňuje, zvlášť třeba když mám jít do tělocvičny, jak si říkám, že Já to vlastně asi jako nestihnu. Já s ohledem na to komunistické vzdělání vůbec do tělocvičny nechodím. No. Protože tam se cvičilo pořád a povinně, takže já si užívám tu svobodu nejít do tělocvičny. A dělali jsme tam ty debilní pohyby takový. V těch trenýrkách, že jo? V trenýrkách s tím, že to pak nějak budeme dělat všichni dohromady, no tak to mě znechutili vlastně. To vás nezasáhlo naštěstí? Mě ještě jo, já jsem teda jako nebyla jsem na žádný spartakiádě, ale modrý trenýrky na tělocvičně ty mě ještě zasáhly. Ještě jste chytla s kapsičkou vzadu. No, jasně. Vždycky jsem přemýšlel, na co tam holky tu kapsičku má. U kluků bych ji věděl, u holek. Nám řekla soudružka učitelka na kapesníček. Jo, takhle. Na ozdobu. No. Kdybyste šla třeba v trenýrkách na ples, přesně tak. Byste si... No, tak vidíte, to se vám nikdy neztratí, tyhle informace. To asi taneček na celý den, ale nám tady stačí jenom taková ukázka. Ale že jsou tady vtipný, to si vůbec nepředstavit, na základě čeho to vydedukovala. To asi už... na vás teď, jakože si ji přepadáte vtipný. No, ale ona je v Praze, anebo jezdí po republice? Teď jsme třeba o víkendu byli ve Slezsku v Dolní Lomné. V Dolní Lomné? Přesně. A proč jste byli v Dolní Lomné? Protože tam byl folklorní festival a to jsme tak poprývěli, jakože na festivalně chtěli hrozně poznat tu místní kulturu a tam jsme tak jakoby našli, že mě zajímavé. Dolní Lomná. A v Praze se byla projít trošku? Ještě ne. Byla v Dolní Lomné, ale... Tak ví. Táhnete do Dolní Lomny a orlo ještě neviděla, jo. Budete koukat, co je Česko teprve. No tak ona z Dolní Lomné si přivezla, že Češi jsou vtipný. Tam jsme přišli k Slivovice, hned ráno snídanice, Slivovice. Dolní Lomná, no tak ona byla v Dolní Lomné. A teďka pojedeme na Hlubokou, pak půjde na filmový festival v Karlových Varech. Aha. A takhle máme to hodně celorepublikovou túru. Celorepublikovou túru. No a on to podporuje stát, jako v uvozovkách stát, teda radnice Velikonočního ostrova? No, všechno scháníme sponzory a maminka. Oni jsme se toho ujali my a už organizujeme vlastně čtvrtou jejich návštěvu tady a jsme se takhle rozhodli, že jim chceme pomoct. Oni jako na to nemají finance. Mhm. No a je tam něco na Velikonočním ostrově, co si myslí, že nikde na světě není? Yo pienso que algo es a la isla que no existe algún lugar del mundo, solo que es a la isla. ¿Qué? ¿Qué? ¿Qué cosa es solo a la isla? No hay otro... No hay, nuestra costumbre, etnia, que nosotros tenemos cultivado, que... nos ha expandido, que es el respeto. El respeto, la amabilidad con la gente, todo. No říká vlastně ta jejich etnicita, jejich jakoby respekt tomu a přátelství těch lidí. Gente linda. Hezký, krásný lidi, říká. No takhle to je stejný tady. Jako la misma esta republika Čeka. Hezký lidi, to jako... Es una isla que él si va, no va a volver más a Praga. Říkáte, kdybyste tam měl, že už se nevrátíte zpátky do Prahy. Proč myslí? Porque tú piensas eso. Porque todo lo hacen. Toda Europa dice es la chica, pero cuando todos van, terminan todos ahí. No, říká, že všichni Evropaně si myslí, že to je malý ostrov, ale když tam jedou, tak už se nechtějí vrátit. Něco jako můj příklad taky. No počkejte, to se ještě to... A já chci zeptat, Taurami, kdybych přijel, kde bych mohl bydlet? Y cuando él va a venir, ¿dónde se puede quedar? Se puede quedar en mi casa. Říká, že můžete být nejdřív, si dělá sranu, že můžete být u ní doma, ale tak pak dodala, že teda hotel asi radši. No tak podle... Nejdřív doma a pak hotel. No, první rok bych byl asi u nich a pak... Týden před odletem už bych šel do hotelu, no. Jo, že kdybyste prej byl u ní doma, že pak byste z toho měl 5 dětí. Dalších 5 dětí. Ale to si ještě dovolím zeptat vás. Vy máte partnera z Velikonočního ostrova, že jo? Přesně tak. Čili domorodce? Domorodce. Jako originál? Originální domorodce. Byl tam na tom videu některý z nich? Ne. On je takový... Jakože moc se neparticipuje na těchto věcích, musím ho spíš já, jako mě to baví víc než jeho, jako do toho nutím. Jo, ona tohle není takhle lítá po světě. A kde teď je tam? No, teď je na fotbale. Tady v Praze na fotbale. No. Já myslel, že tam hraje fotbal. No, ani nepřišel se na nás podívat, že řekl, že... Tohle jsem preferuji fotbal. Že všichni říká, že všichni chlapi jako preferují fotbal. Tady ne, v Česku ne. La República Checa que no. Sí, las mujeres hacen el trabajo y los hombres. Říká, že ženský musí pracovat všechna, že chlapy chodí na fotbal. Neřekněte jí, že to ale české výjimka. Tady na fotbal nikdo nechodí, protože všichni jsme s ženama pořád. Los hombres chicos son siempre con las mujeres, no se juegan fútbol. Sí. Mucha televisión. Mucha televisión. Že tak se hodně koukají zase na televizi. Ženy tam. Ne, tady chlapi říkala, že to vidí. No s ženama. Okolo s mujeres. Bueno. My tady máme nějaké ukázky, tak se podíváme jedna samozřejmě, která se nedá v souvislosti s tebou pominout a která nám připomene tvoje brzké mládí. Tak ještě jednou, co řekneš? Wechseln Sie meine bitte. 1 zu 12. In der Bank ist nur 3 tschechische Kronen. 70. 70. No počkej, ale když nás některý ten řidič vůbec do autobusu nepustí. Až budeš na dně, zajdeš si sem pro další injekci. Jak? Injekci? Přece nemůžeš mít všechnu škváru u sebe, ty vole, kvůli fízlu. Aha. To je Boniaklid 1, že jo? No a to byl takový tvůj první velký úspěch? No dá se to tak říct, ale vlastně předtím se natočila rok předtím ještě pohádka o princezně Jasněnce a létajícím ševci. Jo, taky. No tak... Ale vlastně myslím si, že zatím jsem taky lumpačil a dělal věci, které dělají normálně kluci, to znamená, že to akorát nebylo vidět. Jo, nebyl jsi svatý, ale bylo to takový. Taky ono, já už v dětství zjistil, že ksich hraje velkou roli, protože presumpce neviny v rámci ksichtu neplatí. Když máš tenhle ksich, tak tam je presumpce viny a s tímhle je presumpce neviny. No.